trnkách, brnkách, karika. Tura vyšla proroka, zpráva už se nese po kraji, že až v Sýrii na to nadávají. Co to na té Moravě vyvádí, křičí Abuba král Bagdádí. Pojďte chlapi, popadneme kaláchy a pojedeme srovnat ty valachy. Kalach, kalach, je, kalach, kalach, je, kalach, kalach, je, kalach, kalach, je. V Sýrii tam je nehezky, a tak Islámský stát přesunuli do Beskyt. Nové pořádky tam zavádí Abu Bakr al-Bagdádí. Udivení valaši si protírají zraky, co to sem přišlo až z daleké Raky. Vyhláška je v Rožnově na poště, že gej hážou dolů z Radhoště. Alách, alách, je, alách, alách, je, alách, alách, je, alách, alách, je. Už se scházejí v Salaši nespokojení valaši, berou vidle sekery a chystají střet. Starý bača po Němcích vzal plamenomet. Džihadista slíbenou má posmrtnou slast, ale valach pije slivovici a Radegast. Nedivte se potom, že ti valaši rozsekali teroristy na kaši. Valach, valach, je, valach, valach, je, valach, valach, je, valach, valach, je. Tenhle ten příběh veselý uzavřu verši Františka Sahuly. Strašlivý je Alách, mocný jak 100 hromů, Radegast je mocnější bůh, ještě pivo k tomu.